Nech sa páči, poďme vaše. Mulas mangi mirida te vasla te besala karova la kerekale vasta tu mi da projakame nadika mamo miri sosieman mamo kukra mám raz. a chilove ande corcoro saroda cikno chavoro mamo Aha. Opa. Hop, čibiri, opa. Hey! Romano Hippo bashava Sulle sabore Gypsy sabrosa bashava Romano Hippo bashava Sulle sabore Gypsy sabrosa bashava Io Mario male Io mai chavale Io Mario male Io mai chavale Romano Hippo bashava Sulle sabore Gypsy sabrosa bashava Romano Hippo bashava Sulle sabore Gypsy sabrosa bashava Io Mario male Io mai chavale Io Mario male Io mai chavale Ta první část se mně možná líbila trochu víc, a to z toho důvodu, ne, že bych chtěl Gypsyho nějakým způsobem hanit, je můj kamarád, mám ho rád a ta písnička je dobrá, ale ta první věc má takovou větší duši pro mě. To, co bylo potom, to je tak, jak bych to řekl, Gypsy pop, ale neříkám, že ta druhá část byla horší, jenom za mě první část, babičina písnička skvělá. No, já mám dámy ráda, hlavně vůbec mám ráda romskou hudbu, protože má v sobě život. Mně se vystoupení vaše líbilo a líbily se mi obě dvě části. OK, tak poďme hodnotiť asi. Tak já jsem pro ano. Ano. Já říkám taky ano. A nakoniec sú to 4-krát áno a postupujete. Action Devlera! Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, pekný večer. Spokojnosť, super. Dnes ešte